Jak jsem teda slíbil, tak jsem tak brzo, jak to jenom šlo zpátky a zdravím u další části naší Let's Play série na hru Rage. No a jdeme se podívat, jak to teda tady vypadá ve věznici, ve zdejších věznicích pravomoci. Ty určitě budou mít svoje suprový vymazlený hračičky a všechno naleštěné a technologicky mnohem vyspělejší než tady můj kalášek, ale uvidíme. Jak jsem říkal, mám hromady munice, takže myslím si, že to vynahradí úplně všechny nevýhody, které by mohly být na mý straně. Co pak tu máme? Sakra, kluci, vy jste mi tady nechali takových spoustu... Tady je spoustu hračiček, který budu potřebovat, díky moc. Feltritový akumulátor. Právě si získal plány na EMP granáty. EMP granáty jsou schopny vyřadit některé druhy techniky pravomoci. EMP znamená elektromagnetický pulzní pole, nebo tak něco, takže... Většinou to tak bejvá, to zní opravdu skvěle, zní to divně a zní to zároveň samozřejmě mocně. A já tady budu muset udělat trošku změnu ve svým dosavadním, počkej, co jsem tady měl. No tak už mi bude stejně k ničemu, takže já tady hodím místo sniperky ještě ten samopal tý samotný pravomoci, či jak se to jmenuje. Jo. Protože tohle jste, já jsem na to nekoupil ten laserový zaměřovač? Tak to jsem si teda sám nadběhl, to jsem si sám hodil klacek pod nohu, ale... No, když se bavíme o klackách. Tak jo, brokovnici máme, takže myslím si, že jsem pojištěný. Tady jsou tyhle ty generátory, které tady mají dokonce i takhle spektrum barev, což je od nich fakt hezký, protože máme rádi barvičky v zvlášť takovýmhle depresivním místě. No a většinou je stačí je roztřískat, ale já, protože nechci plejtat munice, jak je tady budu bešovat, to budu postupně sledovat. Jak to jde dolů? Jak to jde dolů? Stejně jako moje měsíční výplata den po jejím vydání. Tak, teď už tady zmapujou to, že tady něco selhalo. A už si pro mě půjdou, kde ten hajzl? Támhle už jde! No nic no, takže teď nás tady čeká celý vězeňský blok. Těch parchantů v těch přilbicích, který toho vydrží vážně... Ty mě ignoruješ? No tak dobře no, předpokládám, že jsem se asi měl pořádně ukázat, aby... No to je jedno, zničíme tady zatím tohle. Samozřejmě svojí vypilovanou strategií. Na do prdele, jsem rád, že jsem ale získal pozornost. Ještě jednu takovou. Neumírej. No vidíš. Výborně. Říkal jsem, cože? Tak, tohle už je ten problém, protože tyhle parchanti si asi skočili do 8-bitový éry a odtamtud si vypůjčili tyhle neonový štíty. Který bych možná tak žral někde v Legend of Zelda, ale ne tady. Takže nejsem si jistý, jak přesně ten štít funguje, ale myslím si, že on absorbuje jenom určitý procent toho poškození. To znamená, že když do něj střílíte dostatečně, tak to přece jenom prostřelíte dřív nebo později. Co, špekouni, díky moc. Tak budeme bešovat, stejně jako ve starém dobrém Call of Duty 2 multiplayeru, tam to byl vždycky bešník. Byla to sranda do té doby, dokud tam nepřišel hacker a nezrujnoval celkově. Varohaje! No a budu muset asi začít mířit vážně na tu hlavu, protože na to, že tohle to má být silnější verze toho mýho tý mojí útočný pušky, tak teda to nemělo zrovna tak dobrý kýžený efekt. Ty zmrde. Nehází mi sem prosím, no víš co, oplatím laskavost. No teď si se rozjebal kolegu úplně na hovna. To už je pitvá si k ničemu. Hopla! Jako v tomhle ohledu mě Rage vážně neskutečně baví, protože je to taková nenáročná zábava. Můžete tady střílet v podstatě non-stop věci na sračky, no a ještě ty výbuchy s pomocí těch granátů, jako... Já jsem nikdy nebyl moc náročný, takže... Tak já to tady rychle rozstřílím s pomocí špekounů, sice si je vyplejtvám, ale od toho tady ta munice je, nebudu ji přece nosit po kapsách, když ji můžu vystřílet ve jménu vyššího cíle, tak... Už vyprázím. Jo, tady budou ty parchanti, co lítají. Já mu to se střelím takhle a on pak začne všude tady sebou takhle mrdat a vybouchne za chvíli. Super. Tak, popčkej, já si tady hodím ty svoje oblíbené třeskové střely. No tak ale to si už děláš prdel trošku. Víš co, hajzle? Ne! Jsem to chtěl držet trošku díl, sakra, jsem to pustil to kolečko. Drž, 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 drž. Hopla! Jo, jak to hezky skočilo nad něj úplně. Mu to do toho slepého bodu toho štítu, to bylo delikátní. To se mi povedlo, to se musím pochválit, ne že bych to plánoval, ale to nemění nic na tom, že to bylo hozeno mou rukou, takže si můžu připsat zásluhy za tento podivuhodný jev. Co tady zase je? Neumírej. Staň ještě, já vím, že staneš. Tyhle vám to vážně trvá, tak kouká takhle do palice a oni jsou z toho úplně unešený. Druhá, to už je ono. Tak, tady ještě jednu. To je lampa, já myslím, že to je něčí palice. Tady někde musí být ještě někdo. Nebo taky ne? Nebo bude někde za rohem čekat, až tady
až vyběhnu, aby mohl nasrat páreček broku přímo z půl metru do ksichtu. To není moje oblíbená kratochvíle. Tak, co tu máme? Výborně. Já bych si přál, aby tady byla rychlejší cesta, ale... Dobrý, to by mohlo pomoct. Tady je celkem tma, takže to je ideální místo pro to, aby tady tvůrci schovali... No, já si myslím, čistička vody? K čemu mi to sakra bude? Nebo to bude jako v tom filmu, jak se to jmenovalo? S tím, já nechci říct špatný jméno herce, takže jmenovalo se to... Vodní svět se to jmenovalo, vodní svět, jo, to bylo taky z budoucnosti, taková postapokalyptická budoucnost, jak to tam bylo všude zaplavený ten svět. A on měl tu čističku vody, jak tam vždycky ráno nachcal a ono mu to přefiltrovalo na vodu a hnedka si mohl dát svůj doušek čisté vody, přefiltrované z jeho močoviny. To bylo pěkný, to se mi líbilo, takže jestli to je takováhle čistička vody, tak doufám, že to půjde použít, protože bych si tady do ní nachcal a pak si to pořádně užil. Já jsem si domyslel. Co jsme tam... Kartičanda tam byla. Co tam bylo za kartičandu? Obří mutant. To byl ten, za kterýho chtěl ten obchodník tisícovku. Jsem právě ušetřil 1000 babek. A do prdele. Automatický systémy, ha? To budeme muset vždycky oběhnout a zničit ten zdroj. A tím se buď otevřou vrata, nebo se zneškodnějí ty střílny. A nebo obojí v nejlepším případě. To je takové moje oblíbené scénario. Nádohaje. Wow! Dobrý, ne. A tamhle. Ono to je vždycky vidět skrze nějakou skulinu, nebo prasklinu, nebo díru, nebo... Chápete tu myšlenku, takže nemusím pokračovat. Tady jseš! Já ani nevím, proč mám tu útočnou pušku, když tady mám normálně už ten samopal té pravomoci. Asi jsem prostě na to moc zvyklý. Tak kurva, fix. Co to testo jako má bejt? Má být nějaký hon na králíka, s tím, že já jsem ten králík, protože to tak rozhodně vypadá, že tady je někdo na mě fakt vysazený. A vidím tě. Hezky strategicky po dávkách. No jde. Tak jo, je to taková P90 trošku, ten samopal tý autority, jelikož jak se hezky zlomí, hodí se tam zásobník zvrchu. Cože? Plechovku barvy se přede mnou snažili schovat, takový cený předmět tady v pustině, z toho se úplně poser... Aduhaj. Teď jsem ale fakt dostal. Moment, zpátky na granáty, to budeme muset vyřešit trošku achutnějc. Aduhaje, kdybych to hodil aspoň trošku blíž ještě jednou. Podle toho krvavého masakru bych řekl, že to bylo přesně správný místečko, to byl ten soft spot. Výborně, tak to by už normálně odstřelím. Výborně. Neopírej se mi tam o to zábrat, ještě ho skurvíš, počkej. Ty špekovní jsou fakt super na to, že to je pistolka, kterou dostanete hnedka jako první zbraň, pokud nepočítám svoje holý pěsti. Tak která jako s tou správnou municí dokáže nadělat bordely tady na autoritácích, ale jako trošku nechápu, proč jsou všichni tak posraný z té pravomoci, z té authority. Protože jako jsem čekal, že to, když jsem jako hrál Rage poprvé, tak jsem byl úplně, že to byl hrozně krutý kluci a že mě hledají a všichni z nich mají samozřejmě nahnáno, všude vám říkají, že jestli se dostanete do křížku s pravomocí, jak jste pěkně v prdeli a všechno a oni to jsou potom takovýhle kreténi, který... Jim se hýbe hlava, to je dost to milé. Teda, chtěl jsem říct, extrémně morbidní a z tohle samozřejmě nemám vůbec žádný potěšení nebo tak něco, co si vůbec myslíte. Ještě budu jako exemplář na televizi Nova, tady vystřihnou moje let's play, hodí to tam na přímý přenos v 8 hodin a mrcnou tam nálepku zdroj YouTube. To je asi taková píčovina, jako když do referátu do školy dáte zdroj Google. Ten, vážně, tak na to si jako, že jsme takový lidi vážně měli, já jsem vždycky chcel smíchy a... No, zpátky ke hře. Tak, já tady jsem instinktivně furt přikrčený, nevím proč, ale... Další kartičanda? Fakt? Co tam bylo? EMP granát, zběratelská kartička? To bude ničit techniku. Nebo nějaké elektrické obvody. Co ty tam zamříš, Jima? Tam nepatříš. Ne, že bych tě tam nechtěl... A ježišumare, už zase tenhle hají... A půjdu na svoji odvykačku, já jsem se teď strašně moc naučil říkat slovo hajzlát. Jakožto hajzla salát, protože se mi to prostě líbí. Akorát, že ho extrémně používám a zneužívám, takže bych si teďko to... By to byl pulzní náboj. To je taky sranda ovšem, protože vypadá to, že na tyhle kretény... Je... No tak. Vypadá to, že... No, já těch pulzních nábojů nemám moc, takže si půjdu zpátky na svoje třaskové střely, protože ty mě ještě nikdy nesklamaly. Ty se vždycky setkají s účinkem. Kde je ten poslední?
On zdrhnul. Ten sráb. Další! Ne, dobrý, to jsou knížky. A už myslím, že to byla kartička, ono to tam bylo v temnotě, nebylo vidět. Nebylo to přesně k přečtení. Kde ten parcha? Tady seš. Jsem rád, že jsme si to vyjasnili. Tu zůstala tady hlava. Ne, dobrý, jenom bez přilby. Já už jsem si myslel, že by to mělo až takovou sílu, to by sice bylo... Naběračka, no jo, tak to střelím na bližším trhu. Tam mi za to nabídnou, jak říkám, horentní sumy. Tak to je nějaké to pivo, samozřejmě lahváče na cesty, to jsem rád, že na to tady i autorita myslí. Teda, já nevím, jako authority, v českém překladu to je pravomoc, jako authority, ale... Asi by to tak šlo v pohodě přeložit, to rozhodně jo, ale já bych to prostě nechal jako autorita, protože se mi to líbí. Já budu říkat authority, takže kdybyste nevěděli, o čem mluvím, tak v českých titulkách uvidíte pravomoc a já budu stejně furt mlejt tu svoji authority, takže... Jenom abyste věděli, abyste si neříkali, že tady mluvím o nějaký kokotině, která tady ani není. A oni je teďko rozjebou ty mutanti. No to jsou ale vemena. No to jsou vemena. Podívejte se na toho pablba. Podívejte se na... Parkre, dones foťák, vidím čuráka, to je... To je fakt dement, ten druhej, ten první jako toho, ten to ustal, ale ten druhej, ten se nechal naprosto roztrhat takovýma obyčejnýma mutantama, no tak... A tohle to má být ta autorita, který já se mám... Která má mít tu autoritu. No, kapitán Marshall Erickson už tam na nás čeká, to jsem rád. Doufám, že od něj dostanu autogram, jelikož jsem samozřejmě veliký fanoušek jeho osoby. Tak je tady něco? Není tady nic. No tak, něco tady přece musí být. Velké hovno s majonézou tam je tak maximálně. Tak jo. Zpátky semhle, zpátky na starou dobrou útočnou pušku, kterou nedám z ruky až do konce hry. Asi, řekl bych. Tak jo. Můžeme jít ještě sem? Nebo tohle to už je přímo východ? To už vypadá jako východ. Nebo taky možná ne. Dobře, to nebude východ. Nebo možná bude, ale nejdřív musíme osvobodit pana Marshalla, takže... Už my zase nemáme drtiče zámku. Abych si je měl vyrobit do zásoby, ale ne, já na to seru. Tak, bum bum. Co pak tu máme? O, kartička Marshalla, feltritový krystaly, munice, spousta věcí, které nemám čas vyjmenovat. Bumerangy! Máme je zpátky, kolik máme? Jo, jeden bezva. Tak proč tam napíšu bu... Proč tam nedají bumerang, abych hnedka si jako řekl, no, jenom jeden bumerang. A to oni tam napíšou bumerangy, já si říkám, ha! Konečně budu mít co házet a potom mě čeká zklamání, jakože, když jsem jedny Vánoce nedostal to Lego, který jsem chtěl. Bylo těžké dětství, no nic, tak, tady nic, vypadá to, že to tady, aha, jak připravit mu, neměli jsme už náhodou tuto publikaci, to bude určitě, já myslím, že jo, a určitě jsem říkal taky srandu. Jo, takže teďko jsem skrze ten kontejner vybral sběratelskou kartu, to by možná mohli tvůrci trošku opravit, protože já vím, že ten Marshall to potom otevře a sebere si tam svoje kvéry. No co já kecám, já to zrovna ukážu. Aui. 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 Jestli si teďko nemyslíš, že jsem retardovaný. Tak teď už mu to muselo dojít. To jsem rád, že máš plán, protože všichni to tady říkají, že mají plány a nemám plán. Můj jediný plán je, že prostě budu střílet, dokud nebude zásobník prázdný. Jo takhle, jasně. Ale vážně, jak připravit mutanta, já myslím, že už jsme to tam měli a já myslím, že už jsem udělal ten komentář o tom, že Jirka Babica by měl určitě obrovskou radost z tohoto objevu. Kdyby našel takovouhle publikaci, tak to by byla hnedka jeho nejvíc bestsellerová kuchařka. Tak, úsměv, cože? Ty na mě takhle přímo naběhneš a budeš ohrožovat můj osobní prostor? Nejsem si jistý, jestli se to líbí. Záleží na tom, jestli seš fešák nebo ne. Výborně, jedna krvavá kašička na objednání. Tamhle pošleme druhou. Ohohoho, to bylo lepší, než jsem čekal. Kam to zase lezeš, ty vole? Ty granáty, ty fungou nádherně. Tak jsme na tom. Je zajímavé, ježiši. To teď pojde otevřít, že ano, tam si vyzvedne zbraně. Aha, to mě nenapadlo, díky. Tak buď má tu samou zbraň, nebo má ještě kručí. No a tady je vlastně ta
karta, že jo? Já jsem ji sebral skrze ten kontejner. Moje chmatavé ruce vypadá to, že i procházejí hmotou. Ne, že bych si stěžoval. To by se mohlo hodit někdy. Když budu šmatat, kam bych neměl, tak mě neklepnou přes prsty, protože nebudou moc. Tak jo. Jo, najednou je to otevřený. Aha, tak to jo, tak to chápem. On to tady úplně vyřadil. Další munice, výborně, broky se hodí. Špekouni, ty se hodí nejvíc, já si nemůžu pomoct, ty špekouni jsou prostě super. Budu tě krejt na nádvoří, dobře. Jo, on tady má svoji životní čáru, když do něj střelím, tak se mu zase odečtou životy, nebo tenhle ten nejde trefit. Nebudu to radši zkoušet, protože by to dopadlo tak, jak by to dopadlo. Tamhle je výbušný barel. Dobrý. Tak já teď budu zase pistol ničit, protože mě to tak strašně baví. Tady něco, co by stálo aspoň za miniaturní dolárek. Aspoň jeden prašivý dolar. Oni mají u sebe jenom munici. To nedostávají nějaký žolt nebo jako... No jak říct, no ano. Já o tom budu mluvit až v posledním dílu Rage, protože teďko to nechci spoilerovat nebo něco, ale... No a prostě tady něco hapruje, no. Nebudu o tom teď mluvit. Dočkáte se. Protože až to uvidíte, tak si sami budete říkat, co to do prdele bylo, takže... Já vlastně mám do toho ještě alternativní munici, že jo? Co to je? AV2X. Jakože dvojnásobný nákop. By docela bylo... By bylo hezký, adekvátní, ukaž. To mě poser, Marshall, nemůže mi tam. Jo takhle. Ne? Ne? To je taková munice, ona je, to vypadá, že jim to jakože docela dost dobře děraví tu jejich zbroj. To je docela pěkný, to je hodně pěkný. Já to zrovna vystřílím, protože jinak by mi to zůstalo zase ležet v inventáře jako vždycky, takže a tamhle je zdroj. Už na tom pracuju, Marshle. Hotovo, spokojen. Jo, už mám plnou tý munice? Haha, 999, vážně. Nemůže to jít ani trochu přes tisícovku? Já si myslím, 1039, to je mnohem lepší na pohled. Tak, ještě něco tady, teď to je vyřízený. Jenom prázdná místnost, jen tak, jako. Tak jo. Co tam jdeš umístěvat? Je tu dnes tu záhadnou krabičku s bílým obsahem. Tomu říkám správný umístění. Ten se s tím nesere. Kapitáne. Myslím si, že mi bude ctí pod vámi sloužit a zatím si tedy vezmu tohle. Teď máme zrovna tu pasáž, kterou mám na začátku asi v intru bych řekl, jak tady se skakou tady dolů na to nádvoří. A já bych mohl sestřelit, aby mohli lítat. Oni zase takhle, tyjo, máme tam normálně trio tanečníků. Oni tady budou takhle lítat úplně všichni. Ty vole. Tohle bylo krásný. No nic, tak výsadková loď si říká, seru na to, už ty buzíky nebudu tady házet teplejtváními jima chlapama. Jak jsme na tom? Okay. Jsem štěl ještě... No, proč ne? Tyjo, pane, vy jste teda ale silák. Takový úplně... Just a moment. Let me try this. Damn it. It's busted. I can see a way out for me, but you'll need to find another way. Go back to Elizabeth. I'll meet you there. No, ty jsi teda dobrý retardek. Cože? Jo takhle. Samozřejmě mají okamžitě zájem o to, kdo tady je. Tak to jo. Ale na dveře se nejdřív klepe, ne kope, parchant. Další kartička, stráž se štítem. To je ten pixelový štít, tak jo. To se bude hodit. No nic, no, tak... Vypadá to, že kapitán tady to úplně přeškvařil, ten... Ale dobře to jako rozjel, to se musí nechat. Dolů se dostal, tomu nemůžete upřít. Tak, a my jsme zase na začátku, že jo? No, jasně. Tak, samozřejmě ještě jednou lahváče na... No co? Dvojičku lahváčů na cestičku, to je samozřejmě jedno cestovní, to je důležité. A stopy do pustiny. Takže jo, to jsme splnili další příběhu misi. Kolik máme ještě času? To já jsem to sjel docela rychle, když tak koukám na mobil, kde mám nastavené své stopky.
Vylezeme nahoru, tady je všude alarm, jenže jsou všichni mrtví, takže to nikoho nezajímá, skočíme na svoje kaprino, který jsme tady nezaparkovali v předchozí části a dofrčíme zpátky. Myslím, že to vezmu skrze klasíra, protože tam chci seskočit. Si to prostě nemůžu odepřít, takový hajzl až sem. No a jistě vyparkanti. Bum! Jo, ono tam je ještě věž, tady zleva. To není příjemné zjištění. Zůstaň na místě a drž se. Tak, to jsme měli. Skočíme se zase za Sally, protože ona to bude mít nějaký certy. Můžu už se skočit tady? Šmarja! To bylo těsné. Ještě, že jsem měl dobrý rozjezd, takže děti pamatujte, když chcete skákat s autem, jakože byste to rozhodně... Popel k popelu. Tak jo, mám dost raket, asi jo. Doufám. Výborně, tak to bych jim mohl takhle zničit předtím, než oni si zapnou vůbec ten štít. Hehehehe, nevýtečný nápad. Tak, tamhle další. Výborně, další. No tak. Ty jsi šalit? Tak jo, tenhle jsem si řekl, že bude vytrvale uhejbat úplně všem mým raketám až do teď. Otočka. Kde jsi ty parchante, tady budeš. Dělej, věď. No tak. Nedráždí mě. Hodnej. Tak, 250 doláčů, za to tak koupíme nový rakety, už jich máme jenom 10. No jo, furt, ty věže jsou tak otravný. Bum. Tak, už jsme měli, zajedeme zpátky do Wellspringu. Promluvíme si tam, tam už teda Elizabeth bude určitě nadšená, že on to bude možná její otec, nebo ne? Já si teď nepamatuju, jestli to je její papánek, nebo ne? Ale možná, že jo. A jestli jo, tak to bude šťastné rodinné shledání. Jasně. Teď už jsem sakra před dveřma, ženská. Tragédie, kdyby radši šla udělat sandwich. Tak jdeme. Potřebujeme to rychle opravit. Já chci skočit ještě na další misi, poněvadž jedna mise na jeden pár, to je sice hezké, jako, že to takhle jako je poměr jedna ku jedný, ale já bych to nechci neříkat. Kam jsem to zase... Já jsem kliknul na pustinu? Ach jo. No nic no. Vypadá to, že už je to se mnou opravdu špatný. Tak odejdeme. Wellspring. Super. Tak, základna odporu. To byla základna, jo? Základna jako za dveřma, tak se jmenuje. Radši to zavřeme, aby nás nahoru neslyšel. Já to ani nezavřu. A jo, dobrý už jo. Tak jo, si jdeme dolů. Jumpík! Elizabeth, aha. No tak, no tak, pojď. No nic, no tak to prostě sejdu jako normální člověk. I'm glad you made it back. Thank you again for rescuing me. Elizabeth tells me you're a man we can trust. Someone who can help us in the fight against the authority. But now, after what happened in the prison, the authority will know about you, and they'll know you're from the Arcs, which means they'll be looking for you. Trust me, you don't want to fall into their hands. So, whether or not you like it, welcome to the Resistance. Uchadný. Our group is small but dedicated. We fight against the authority in any way possible. And in this world, information is power. Come to think of it, I bet your ID drive is still in your ARC. You, like all ARC survivors, were assigned an ID drive. A micro drive that contains important information about the ARC program. Information such as locations of strategic ARCs, supply caches, DNA records, who knows what. Anyway, each drive contains a unique piece of the puzzle. So as you can guess, those drives are critical to both the authority and the resistance. So there isn't much time. Now they know there's a survivor loose, they'll be looking for your ARC. You're gonna need to return there and retrieve that drive. Do you understand how important this is? So, já jsem spal, protože si mě uspal, víš? Protože to bylo tak nudný, že... Disk, někde, DNA, zakódovaný, tajný informace, odpor. Pravomoc, chtěj ho, já jsem naháněnej, potřebujeme ten ID disk. Jo, ok, to bychom měli. A už jsou tady. Už tady budou skenovat vesničany, obyvatele tohoto mírumilovného městečka. Co to tam sem hodili za kapsly, sakra. No nic, na to serem. Dokud mě neuvidějí, tak nebudou vědět. A my musíme jet, kamže to říkal? Jo, jasně, tam, odkud jsme vlastně vylezli, kdy jsme začali tuto sérii, zpátky na tu naší archu, protože jsme tam nechali zapojený ID disk, no jo. To jsem to nemohl vytáhnout normálně, asi ne. Tak se aspoň stavíme zrovna v té
základní osadě v té, jak se jmenoval, Hagar. Mariano, jo, tak je tam pravomoc a co jako? To se z toho mám posran? Ty kluci jsou úplně v pohodě. Já bych je pozval na jedno, jenže oni prostě musí být kreténi. Tak jo, a teď jsme tohle, co jsme vyhodili do vzduchu, to je naše práce. Kolikrát ještě zopakuje, že si mám hlídat svoji panenskou blánu před pravomocí, před tím, než... To jo, ještě jednou. Na co bych asi čekal? Na teplý mlíko a kuřbu? Hm? Tak, hele, autoritáci, kdo by to byl čekal? Tak, já to tady takhle naseru přímo sem, dál už nemůžu, takže vystoupím. Šmarja, oni vážně docela berou, když si tady nehlídám své koule. Tyjo, to byl kotrmelec. Takový parakotol, to jsem ještě ne... No, ještě do strany, šmarja, vy mě začíná to úplně překvapovat. Já jsem si to tady zablokoval sám pro sebe. To jsem ale kus debila. Tak, dobrý, už máme cestu volnou. Zjevení archy, tak se to tady vážně jmenuje? Ty ale fakt, já jsem spadnul vážně do dobrýho místa, tady takový, vypadá to jak skoro archeologický vykopávky, no a tady jedna vykopávka leží. A já jsem z ní vylez, já jsem chodící kostlivec z dob minulé. Kolik jsme tam strávili času v té arše? To je, odeslali nás v roce 2029, že jo, pokud si to pamatuju, nebo 27, někde okolo toho. A bylo tam plus 106 let, ne? Pokud si pamatuju v první části. Myslím, že jo? Takže to jako, to mi je teďko kolik mě... Když bychom řekli, že nás odeslali někde okolo té třicítky, tak je mi teďko tak 130, 136 let, nějak tak, plus minus. To je docela pěkný. Jako, ale musím říct, že na takovýho starou, že mám sakra dobrou mušku. Tak, ID disk. Že jsem opojil ten druhý kabel. Skvěle. A do prdele. Táhněte. Žádné skvěvání dneska nebude. Jsou paparazzi, chtějí moji fotku, protože jsem slavný. Prý narušitel. Oni chtějí narušit moji archu, já jsem v ní byl 106 let, takže prakticky oni narušují moje území, ale to vypadá, že je asi nezajímá. Tak, pár kulek do hlavy by to mohlo spravit. Protože když pár kulek do hlavy, anebo alkohol nespraví, já bych jim mohl, já jsem to nechtěl sestřelit. Já jsem chtěl zase vidět trio tanečníků s tryskáčem a poškozenýma na zádech, jak si tam lítají jak dementi a čekají na to, až je to odbouchne. To je vyzývavá pozice, mladý pane. Tak počkej, to je odkudně solí. To už řeším, já díváš pekounama. Ještě jednu. Výborně. No. Všechno? Asi ne, ale... No když možná jo. Skočíme si pro auto a pak už mě tyhle parchet... Vždycky zůstanou ty nohy krásně. To je pěkný. Wow. Toho dobře posunulo za ty správný partie. Tyhle, máš ho vybrat, nebo přímo ošávat. Já ani nevím, jak se vlastně jmenuje naše postava. Pravděpodobně nemáme jméno. To už tak chodí. Tak, tady je ten poklop. Myslím, že někde byl ještě jeden a já jsem ho někde... Počkej, jste mi psali do komentářů, kde je ještě jeden ten poklop. Já bych se tam mohl podívat, jestli tam bude. Wow. Zase až takhle postěně ještě nemůžeme jezdit. Trošku muset klidnit hormony, aby jsme to tady uřídili. Tak, v pohodičce. Co tu má? Už zase? Feltritová bouře tentokrát? Nebyla to předtím vichřice? Jo, teď to je bouře. Jo, my jich můžeme pozbírat tolik, kolik chcem. Jasně, to je ten rozdíl mezi... Jo, oni to budou sbírat banditi tady taky. To dává smysl. A já jsem si zapomněl koupit rakety. No, to potvrzuje, že jsem za prvý dement. A za druhý to, že... Teďko tady toho asi nepozbírám tolik, kvůli tomu, že oni mi to vyžerou, ty chtivé svině. Výborně, tak spadni přímo na mě, díky. No, už mi to sežral. Na co to vůbec banditi potřebujou? Teda, no, že se vůbec ptám, když to jde prodat, ale stejně. Ten Feltrit je důležitý pro moje střelivo, který budu sázet já do nich, ne opačně. Pojď sem, Parchante, ukaž své šance. Já vím, že mi naváděný rakety docházejí, díky za informace, já jsem si to přečetl. My máme 10, to je $250, to je co pěkný. Takhle si přivy... Ty parcha! Wow, tolik jich spa... Ty kráso! Tolik naraz. 13, 14, 15, 16, 17.
a ty testy najednou zmizely. 17 feltry, to je i tak luxusní jakože částka, to jdu hnedka střelit. Tak, to jsme měli. Budu se muset trošku krotit ohledně těch svých projevů, když tady nasadím turbo a někde skáču, protože... Já jsem nikdy nebyl jako malej moc na autíčka, na vojáčky a na zbraně to jo, ale auta? To fakt ani hovno. Tak, vyjedeme zpátky, kolik máme ještě času? No, ještě něco možná stihnem. Jaký ten briefing, počkej, co jsme teď... Jo, tu D-Day jednotku, jasně. Já jsem schopný zapomenout během pár minut vůbec to... Do Wellspringu, dobrý, to jsem si zapamatoval, tak. Nejdřív půjdeme koupit munici, aby jsme to měli z krku a abych na to hlavně nezapomněl, takže ještě se nestíhá načítat textury, jak jsem rychlej. To jsou lichotky. Ano. Ano, už jsem to říkal. Laserový zaměřovač, to jsem chtěl, ty předražené karty nepotřebuju, navíc toho velkého mutanta mám a tu minu možná taky. Tak, špekouni, ty potřebuju, protože já jsem velký pistolník, to z toho mám dost. Taky. To máme všeho dost, protože já jsem toho moc nevystřídal vlastně v té věznici. A když už jo, tak jsem to hnedka nazbíral, protože oni tam fakt měli hodně do toho. No, prodáme to. Hodně munice do toho samopalu autoritáckýho. Kanistry s ropou, knížečky, malý předměty, čistička vody. Tento vynález, alespoň dle slov výrobce, přetváří průmyslový odpad na křišťálově čistou horskou pramenitou vodu. Funguje průmyslový odpad, dalo by se tam zahrnout i moje vlastní chcánky? Na křišťálově čistou horskou pramenitou vodu. To zní až moc dobře na to, aby to byla pravda. No nic, já to zapiju. Aby mi nevyschlo v krku. Tak jo, tak to prodáme, to nebudu potřebovat, já do toho močit nebudu, jestli tady parchant, jo, tak přeju hodně štěstí, ať chutná. Láhev tady, o, 35 filtreťáků, ty, já si tady vydělám úplný mění. Ty peníze se budou hodit, až přejedeme do toho druhého města, tak za prvý budeme potřebovat kupovat munici, protože tak už to prostě v Rage chodí, že munice to tady potřebujeme. A ne všichni potom mají. Ty autoritáci, ty jsou na tu munici štědří, to jako jo, ale ostatní haj... sakra, já teď nemám ani zbraň na to, abych ji rozstřelil. Tak si mě oskenuj, no pojď baby. No jo, máme tady někoho z archy, vypadni. Kam jsme to měli? Jasně, zpátky do ukrytu. Výborný, další certifikáty, to je super. Jelikož ještě nás čeká vlastně finální vozidlo, já bych ho ani nepotřeboval, ale ono se bude hodit, to je to s ním jednodušší, takže pak ještě budeme hrát jeden sponzorovaný závod, aby jsme si vyhráli Monarchu, což je to nejvíc obrněný auto, který tady jde sehnat. A to už je jako vážně luxus. Excellent work. You're a major asset to the resistance. I'll get this drive to Lasard as soon as we get back to our base. Hopefully he'll be able to uncover what's on it. But as of now, time is against us. And it's becoming more dangerous for you here. But go on, tell him. We've still got some unfinished business. Before I was captured, I was en route to the old authority research facility in Dead City. I was looking for some type of proof of what the authority was doing with the mutants. Yes, we've got reports that the authority has reprogrammed nanotrites and are using them to control mutants, changing them into something far worse than they are now. My guess is they figured out a way to use them as weapons. We don't know how far they got before they were overrun and had to abandon the city. We need that data. There may be a way to reverse the process, but only if we understand the mutant experiments better. And if for nothing else, we can use the information to expose the real nature of the authority. So, my friend, before we leave, you've got to help us find that data. We suspect you can find a copy of the data on the old servers. But to reach them, you'll have to get to the top floors of the research building and locate the network room. The main server will be there, somewhere. Find that data, and you'll have done another great service to the resistance. Think you can do it, friend? Remember, the authority knows you're around, and they'll be looking for you. Take anything from that goodies. And move fast, and good luck. Tak jo. Teďko budeme muset udělat mrtvé město pospátku. Líbí se mi, jak je ten achievement, protože tam jsou normálně přeházený ty písmena. Jakože fakt, že to je pospátku napsaný mrtvý město, když odemknete ten achieve. Což je hezké. Jsou vtipáci autoři, to se musí ocenit. No a teda budeme muset projít ještě jednou mrtvý město a tentokrát z jinýho, vlastně z druhé strany a bude tam jako nový lokace a podobně, takže to je... Já jsem se nekoupil rakety. To jsem ale dement.
Já jsem říkal, že mi něco chybí. Já jsem si koupil, hlavně že munice mám dost, ale raket ne. Sakra, ale dobrý, ještě že jsem si toho všimnul. Říká se, že tě hledá pravomoc. No, no shit, my friend. Takže prodává to ten Parchant, že jo? Jo. To by mělo stačit. Tak, OK. 96 váděných raket, hodíme si je do kapsičky, doneseme si je k autíčku. Všechno v pořádku, žádný stres. Nic neobvyklýho tady. Všechno v pohodě, Miku. Doufám, že jo. Opravený jsme, štíty máme. 30 zabití jenom. No, co se dá dělat. Tak jo. Ještě jednou teda do mrtvého města. Nevím, jestli tam půjdeme tím samým vchodem. Nebo uvidíme. To si jeďko už úplně přesně ani nepamatuju, popravdě. Já si toho nepamatuju víc, ale... Oho! Jsem tady nesundal tu sondu? Tak to jsem teda asi kokot, protože já teda jsem měl za to, že jsem ji už dávno sestřelil. Nebo respektive srazil. To je jedno, jak to uděláme teďko, že jo? Myslím, tedy můžu. To, kdo tohle to řekl? To je slavný citát a já teď nevím, kdo to sakra řekl. Si budu muset najít. Sorry, tohle to si teď nepamatuju, ale myslím, tedy můžu. To je... Vím, že to řekl někdo rozhodně, někdo známej a teď nevím, kdo to byl. Sakra. No, nebudu házet žádný jména, protože bych byl za kokota, ale... Fakt si nespomenu. Budu to muset hnedka najít. Takže tam jdeme tou samou cestou, jak to jak vypadá. No, ne, že bych si stěžoval. Zaparkujeme na standardní místo. Ono to bude víc teďko jinudy samozřejmě. Protože ta původní cesta bude určitě zablokovaná. Tady byla minulá karta, že jo? Dobrý. Takže ještě jednou do mrtvého města, tak jo. Do centra ještě, no jo. Měli bychom to teďko jít teda pozpátku. Ať to znamená, co to znamená. Takže já si jenom mrknu. Ale myslím, že asi už teďko dnešní epizodu zapíchnu, takže já se tady jenom podívám na ten začátek a budeme hnedle pokračovat. Jo, jasně, předtím jsme šli tudy a teďko vlastně tudy jsme vyšli, když jsme se šli poprvé, tak jsme šli tam tudy a skončili jsme tudy. Co to kurva? To zase mází? No ale, teďko začínáme tady a vrátíme se asi tudy nebo nějak, prostě uvidíme. Když to je pospátku, tak by to mělo dávat smysl. Každopádně... Si tady ještě vezmu svoje dobré věci. O tyjo, pro strýčka příhodu jsem přichystali opravdový arzenál. Kdyby někdo narazil na strýčka příhodu, tak si pustí do gatí. No, nicméně teda dneska to tady zapíchneme, tuto epizodu, byla to asi zase taková kratší epizoda asi určitě, takže sorry, ale furt je to nad půl hodiny vždycky, takže svůj standard si držím a aspoň to bude vycházet pravidelně, jakože často, takže můžete být nadšený nebo cokoliv, jo. To záleží. Každopádně jako teda vždycky. Díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Opravdu to moc znamená, pokud hodíte odběr, palec nahoru, pokud ještě nemáte odběr, pokud jste nedali palec, znáte tyhle ty věci a tyhle ty hodiny, které vždycky říkám. Vpravo nahoře jako vždycky máte Rage playlist, kde najdete všechny části celé téhle série, hru dohranou od začátku do konce s mým kretenským komentářem a v popisku pod videem je ještě i můj Facebook nebo respektive odkaz na něj. A byl bych moc rád, kdybyste tam hodili palec nahoru, protože tam s váma můžu mnohem líp mluvit. Můžete mi napsat osobní zprávu, můžete rádka číst moje statusy, kdy vyjde další video, co zrovna plánuju a nějaký ty celkové informace o kanálu, takže pokud mě sledujete, tak tam určitě buďte a díky moc. U další části nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, projdeme si mrtvý město pospátku, tato série je super, díky moc za podporu a uvidíme se tady zase na... Možná bych měl přestat tolik mluvit, prostě nazdar.